Krají vám zrovna. Já jsem tak se kvíli neuklidní. Ale co to Midži. Miko, nech toho. Ty. Vidíš, oni tam furt přebíhají na háči. Ne, stížení prvníky. Maria, to není na filmování. Ne, to nech být. Či akce. Víš, mám modelka. Och, to by taky natočený. Jo, teď. Ty jsi teďka zpěj zanedbávaný, jsi včera nespal v posteli, víš. Když ani nechtějí natočit. You know.